Takže podle určitý skupiny sociologů je fašismus jenom typ ideologie. Není to samostatná ideologie jako taková. Ten typ ideologie se vyznačuje tím, že společnost je nemocná, obsahuje nějakou nemoc, ale je nemocná ze sociologického hlediska, nikoli ze zdravotnického hlediska. Takže nehledáme chorobu jako žloutenku, ale hledáme chorobu jako jinou, kterou musíme nějakým způsobem léčit. Příklad reality: V dnešní době se hodně mluví o tom, že společnost je nemocná a nakažená ksenofobií, rasismem, nenávistí a dezinformacemi. To je realita. Současný, současný takzvaný, dejme tomu, kdybychom tomu tak chtěli říct, fašistický režim zapadající do jejich definice spočívá v tom, že oni chtějí tuto nemoc odstranit. Odstraníme ji ale nejdříve jemnými zásahy, salámovou metodou, takže nepůjdeme hned do zákazu. Začneme tím, že budeme kultivovat diskuze a jsme tady. Eee, protože Šimon pánek 17. listopadu 2017 na Václavském náměstí mluvil o tom, že se musíme postavit hejtu a fake news a musíme každý věnovat na sociálních sítích pár desítek minut týdně času tomu, abychom se tomu postavili a že to ohrožuje a otravuje celou naší společnost. Nemoc máme jasně vytyčenou. O dva roky později, v roce 2011, člověk v kísni nebo jeho zaměstnanci zakládají smetu a pomocí tohoto hashtagu topují své názory pod každou diskuzi na Facebooku, který je největším šiřitelem této hate a fake news a tím pádem ničí všechny ostatní názory pod záminkou, že tady v té diskuzi byla nějaká nenávist. Takže máme první level. Přejdeme na druhý level. Druhý level Německo. V Německu proběhl loni útok v hale na židy od pravicového extremisty. Na tento útok okamžitě reagoval for balíčkem, který například pravicovým extremistům vedeným u rozvědky zakazuje použití zbraně, neboli odeberou jim říča, říčák, odeberu jim zbroják, anebo jim odeberou právo na zbroják. Takže to máme druhý level, sebereme ti zbraň, pokud budeš pravicový extremista. A nezapomeňte, že ještě nedávno za pravicové extremistku byla považována v médiích AFD, kterou již rozvědka sleduje. A to jenom kvůli pár názorů? Hovno, kvůli tomu, že to, se, že to je prostě opozice. To je druhý level, jo? A už jsme teda našli nemoc a teď koní pomaličku léčíme. A zkusíme třetí level. Třetí level jsou nátlakové akce, ale už to není jenom od občanů, ale už to je i od volených zástupců. Takže příklad, jak jsem konce chvíli říkal. Uh, Petr Hampel chce uspořádat v hospodě sraz, kde by dělal nějakou přednášku, prezentaci 30 lidem. Komu to asi bude tak vadit? Bude to vagit nátlakový skupině, v jejich čele stojí pirátský zastupitel za Prahu 6. Udělá nátlakovou akci, kde tomu hospodskému říká, to je fašista, to je nácek a když ho tady necháš mluvit, tak tady ta kapela u tebe nezahraje, já je tady s, s, viditelním budeš mít problém, budou ti sem chodit antifáci, tě otravovat, nechtěj to vědět. Nátlakový akce je třetí level. Čtvrtý level. Zatýkání na ulici za špatný názor. Velká Británie, Tommy Robinson, říkajte si, co chcete, je to tak, protože Tommy Robinson byl napomenut soudem za to, že natáčel v soudní síni jeden uh, soudní spor s nějakým Bangladešanem nebo Pákistáncem. A tam dostal podmínku a s tím, že nesmí už ty soudní síni natáčet nic. Tak on se rozhodl, že to udělá jinak. Byla velká aféra z násilňovacích pákistánských z muslimských gangů, který znásilňovali malý holčičky. A tak si řekl, že to udělá tak, že půjde před soudní budovu a tam je bude natáčet a bude číst údaje z BBC. A oni ho stejně zatkli. Prostě nějakým způsobem odstranit názor jeho oponenta tím, že ho vsadíme do vězení, navíc mezi muslimský extremisty, aby, aby byl jo hodně v ohrožení. A takhle to násuje dál a dál a dál, přes různé záminky se prostě budou utahovat šrouby a budeme ve fašismu. Je to jednoduchý. Jenomže ten fašismus není jeden. Ten fašismus byl nacismus, ten fašismus je komunismus a ten fašismus brzo tím pádem bude i multikulturalismus jako takovej. Protože my přijímáme imigranty za každou cenu a kdykoliv bude někdo proti, tak mu to prostě zakážeme. Z začátku budeme kultivovat, pak mu třeba sebereme nějaký práva, nenápadně, takový ty práva, že si řeknete, když je to extremista, tak je dobře, že mu je sebrali. Pak mu sebereme víc těch práv, víc a víc, a nakonec ten člověk bude umlčovaný, budou tady prostě nájezdy nějakých e, soudružských e, bojůvek, které budou dělat nátlakové akce, a budeme ve fašismu. Tohle je definice fašismu, jak ji definuje e, jedna jako velká část sociologů. Že to je typ ideologie, a řekl bych, že podle způsobu, jakým asi posledních tak 6 let postupuje multikulturalismus dopředu, s tím utahováním šroubů tam bude moct jednou být taky a historicky tam jednou určitě zapadne. Podle mého názoru.